vás moc zdravím. Jsem Markéta Emara Mitro a tvořím krásné výjimečné šperky, které mají vědomí a dokáží pracovat jako průvodci. A já vás tady zdravím právě v mém ateliéru Emaralea. Tady vlastně vznikají všechny šperky, které pro vás vytvářím. Ať jsou to šperky, které tvořím v naladění přímo pro vás, nebo šperky, které najdete už na mém e-shopu, šperky s mistrovskými energiemi, s úžasnými, krásnými, drahými kameny, tvořené ze stříbra, pozlacené krásným růžovým, zlatým, zářivým zlatem, doplněné perlami. Já si nesmírně užívám celou tu svoji tvorbu. Miluju tvořit pro vás, miluju tvořit pro vás ze srdce, protože způsob, kterým tvořím, je požehnání. Já tvořím skrze citlivost svého těla. A to nebyla úplně lehká cesta, protože já se učím ze zkušeností a ta cesta, kdy opravdu jsem kultivovala všechny ty své energie, všechny ty své poznatky do toho, abych mohla tvořit právě tady a teď pro vás už šperky, které dokážou být takhle mocnými průvodci právě v této době vzestupu, kdy se energie neskutečně rychle mění, navyšují, tak já mám pocit, že jsem se opravdu jako zrodila tady do této doby. Jsem tvůrkyně posvátných šperků, které úžasným způsobem navyšují vědomí a provází cestou kultivování mysle, nádherným způsobem pracují s tělem, protože materiály, které používám, stříbro, zlato, platinu, drahé kovy, tak spolu se svojí bytostí alchemistickým způsobem přetvářím do opravdu živoucích průvodců a pomocníků na té naší životní cestě. Šperky, které tvořím, tak mají ohromnou sílu, jasnost a přímost, aby nám pomohly nést naše světlo. Jsou to šperky, které se rodí právě pro teď, právě pro tuhle dobu, pro nás, kteří jsme se rozhodli následovat sami sebe a nekoukat se už nalevo, napravo, nekoukat se na to, co od nás očekává okolí, ale pro nás, kteří jsme se rozhodli tvořit skutečně ze srdce, z naší hloubky, z pravdy, kterou nesem sami v sobě. Já jsem nesmírně vděčná za to, co teďko můžu zažívat. Jsem vděčná za všechny svoje zkušenosti, kterými jsem prošla, protože celou dobu jsem se jenom připravovala na to, abych mohla tvořit mocný šperky pro vás tady a teď, aby každý jeden z nás mohl následovat tu svoji vášeň, tu svoji pravdu, tu svoji sílu a opravdu vynášet to svoje světlo na povrch. Já tvořím spolu se svojí nádhernou duší Eikasio. Je to nádherná zářivá energie. Ta moje duše, to je taková láska, taková něha. Nedá se to po slovy popsat, ale ona je právě ta, která stahuje to světlo, ať ze slunce, anebo z vesmíru, která stahuje to světlo dolů. A ta moje energie, Emaralea, to moje vědomí tělo, s touto mocnou energií pracuje a ukotvujeme ho spolu do šperku s mojí bytostí a je to nádherný, mocný alchemistický proces. Přála bych si každému zažít to, co zažívám já při tvorbě, protože to je prostě božské propojení energií země, energií vesmíru a všech těch mocných entit, které mě doprovázejí. Já s velikou láskou tvořím pro nás, pro ženy, ale tvořím i pro muže, ale
Vnímám, jak velmi často je součástí mé tvorby kvalita vody, esence vody, která je nám ženám nesmírně blízká. Vnímám mořské živočichy, které se zabydlují v mých špercích, víly, skřítkové i vlastně podzemní bytosti, které přicházejí z hlouby Matky Země. Tohle všechno se kloubí, snoubí ve špercích. Tohle všechno vzniká díky tomu, že právě mají ty svoje nezvyklé povrchy, které naprosto odlišují od všeho, co jste možná viděli. Protože tohle se přesně líbí všem těm krásným bytostem. Oni potřebují ty svý obydlí mít přesně takový. A já mám naprosto jasné vedení, když tvořím šperky. Naprosto jasné vedení, jak tohleto všechno mám vlastně vnést do toho šperku. Já jsem opravdu skutečně jen ten prostředník. Já sedím tady v té dílně a naprosto jen s důvěrou následuji, co se děje. A kolikrát je to nesmírně silný proces, plný emocí. Někdy je to plné vášně, vzrušení, až takových orgasmických stavů. Někdy opravdu prožívám i stavy nasranosti. Protože to jsou přesně ty stavy, kde já vnímám, jak se vlastně jako proráží ty energie, jak vlastně procházíte skrze ten proces, kde já tvořím tou transformací, kde už se to mění, kde už se to přepisuje, kde už se nastavují a vlastně bortí všechny ty koncepty, do kterých jsme se narvali. Tohle všechno se děje tady v mé dílně Emaraleia. A tohle se nedá popsat slovy. Tohle prostě musíte zažít. A zažijete to právě skrze šperky, které tvořím. Protože když si vezmete na sebe šperk Emaraleia, živoucí, posvátný šperk Emaraleia, tak se dějou věci. Vnímáte se. Žijete se. Cítíte každou buňku svého těla. Cítíte ty místa, které zůstaly zasutý hluboko ve vás. Jak se probouzejí, jak se oživují, jak se ozývají, jak začínají tepat místa, o kterých jste si vůbec nemysleli, že je máte. Tohle všechno se dokáže dít skrze šperky, které tvořím. Já jsem úplně dojata, protože tohle přesně já i zažívám v té tvorbě. To je opravdu veliký, hluboký alchemistický proces, který se děje díky mému úžasnému vědomému tělu, které mě vede. Já jsem mu nesmírně vděčná, protože nemělo se mnou lehkou cestu, ale jsme tady a tvoříme tady pro vás právě teďko v téhle době. V téhle době vzestupu naší planety Země. V téhle době, kdy jsme přišli tvořit tuhle nádhernou novou zemi. Společně. O tom to je. O tom společném propojování. Ať už lidi spolu vzájemně, anebo právě i výtvory, které vlastně vznikají skrze bytosti další, jako jsem třeba já i můj partner a spoustu dalších lidí, kteří i pomáhají mně na této cestě. Každý si najde to, co potřebuje, ale šperky Emaraleia opravdu v sobě nesou takovou nádhernou přímost a jasnost, že věřím, že kohokoliv to jenom u kohokoliv to jenom takhle zacinká, tak s důvěrou se na mě obraťte, protože já tvořím pro vás. Tvořím pro vás s velikou láskou a s vírou krásného, spokojeného života v míru tady na zemi. Já věřím, že šperky Emaraleia můžou být těmi úžasnými, skvostnými, zářivými průvodci pro mnohé z nás, pro mnohé z vás. Tím nevyjímám ani muže. Velmi, velmi ráda budu tvořit i pro muže, protože i ženy v sobě nesou části mužské, muži zase ženské a je krásné tohle pozorovat. A já taky tvořím spolu se svým partnerem a ta naše posvátná cesta
tom partnerství vnímám, jak se odráží i v tom, co nesu. Moje tvorba i jeho tvorba. A on mi je velkou podporou, protože můžu přinášet své výtvory sem. A věřím, že se můžeme krásně doplňovat. Jak my tvůrci, tak průvodci, mentoři, grafici, designéři. A v tomhletom je to krásné. Já pracuji i se světelnými kódy, které vpisuju spolu se svojí bytostí do šperku. Vnímám, že i světelná řeč je nádherný proces, nádherná cesta, která nám může pomáhat a i já se jí otvírám, takže je možné, že i se světelnou řečí se mnou potkáte a bude třeba i součástí naší příští konzultace. Takže jste srdečně zvány, vítány a já vám vesmírně a nesmírně děkuju za to naše spolutvoření. Přeji vám požehnaný čas.